Čus lidi, vítejte u tohoto videa. Dneska si půjdeme zaplavat, jo. A to, proč se divíte, že jsem mokrej? Já už jsem byl v bazéně, protože jsem to už dvakrát, možná třikrát, už nevím, natáčel a trochu se to nepovedlo. A tak teď to tady máte znovu a doufám, že se to povede. A můžeme jít na to? Jedna. Tak, jako první skočím, takhle se rozeběhnu, box a čipu tam. Tak, dobrý. To je kafe. Jedna. Tak, teď půjdu takhle, se rozeběhnu a fronta tam. Ale nedotočím to jakoby na nohy, protože to ještě nevím, tak můžeme jít na to. Tak, placák na záda, nevadí, jdeme. Jedna, teď to. Tak, teď půjdu rozeběh a webster. Tak, můžeme jít. Tak teď budu beko ve vodě prostě, tak jo, jdem na to. To je takový podvodník. A teď stojka, prostě to, tak jdem na to. Jakoby já ještě budu chodit. To se nepovedlo. Tak ještě jednou. Takhle to nejde, tak prostě do zadní. Tak, teď budu takovýho menšího sajda. Tak, jdem na to. Tak jo. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. A jdu vám naposledy potápěče. Tak jo, odebírej můj kanál, dej like, nějaký pěkný komentář a čus!